Jak to bylo s tvojím taťkou? Já vím, že to zakládal asi se starostkou, tady s Jarmilou Ruškovou. S mojím taťkou to bylo vždycky dobré. Zakládal to jednak z Jarků, ale nejvíc myslím si, že to zakládal on sám v sobě. On je takový na ty tradice a nikdy nechtěl, aby to skončilo. Moc rád na to vzpomíná, když chodíval on i se svýma jednak spolužákama, dětskama tady z dědiny. A je to jeho taková srdeční záležitost. Určitě mě líto, že se nemůže zúčastnit. Takové zdraví. Rád by určitě šel, ale je nemocný. A určitě za něho jsem moc ráda, že to prostě pokračuje a snad je pokračovat bude. A ty tady máš nějaké synky? Já tu nemám žádné synky. Já mám jenom takové synky, ke kterým jsem lehko došla. Na jináš teda chodíš teďka za taťku, tak nebo chodíváš tak pravidelně, a i když taťka chodíval? Chodívám za taťku určitě pravidelně, každý den, když to jde. Ale jako myslím na tu obchůzku, tady? Tady na té obchůzce. Většinu největší tady, kdo chodí, tak je ta Julka Chovancová s týma svojima klukama. A když teda, tak jdu psychicky podpořit s kolem, s občerstvením. Ale největší teda tahoun je určitě ta Julka. Která to tady jakoby drží a tak to má tady pod palcem, že má ty svoje kluky a vede jich k tomu. Tak děkuju, nech se vám to tady darí držet. Moc děkujeme a chceme, ať se to darí i všude jinde. No tam, kde jinde? No, klidně ať jdu do toho, teď to je zvyk. Proč? No to už by byl novodobý zvyk. Tady už je to, tady je to staré. A i to má tu hodnotu, že to je staré. Má to hodnotu, no. Ale všady to bylo. Až se neopičil, nebylo to všady. Ale tož, bar zde to bylo také. No, ale tak to nebudem se hádat, nebudem se hádat. Je to Blatnice. Dobře, je to Blatnice. Ano, tak je to jenom naše. Ano, je přesně to tak. Naše. Je to tak, je to tak. Nikdo to nedělajte. Je to tak? Je to tak? To je složité. Jako dřív to bylo velice rozšířené, protože tím, že blažejská obchůzka byla hlavně kvůli tomu, aby se vybíral réž pro kantory, kteří samozřejmě měli malé platy, tak aby vlastně se uživili, tak se jim vybírali i různé vajíčka a podobné vlastně komodity ty na jídlo. Tak to bylo rozšířené v podstatě po celé České republice. Ale kontinuálně zhruba s desetiletou přestávkou se to dochovalo pouze tady v Blatničce. To ještě děkuju a blahopřeju.